Ten smoke. Dobrý smoke. Přesně tak. No. A tady určitě by měl přijít. No, když bude do Venty. To se tady nemohlo víc. Matrix. Jak je možné, že tohle Blogisovi prošlo? O, oh, a Blogis se chce hrát. Skvěle zahráno. No, oh. Jenže to by musel trefit. A on to trefil, Mangus. A už není čas. A není. Tohle už nesí já. Ale proč tam Zjorede? Trefí Zjorede! Už je to tedy opravdu dubitý Bčkový site, RNS právě v tuto chvíli pokládá Bubu, ale Levy, ten se tady prošel okolo toho smoku, zabíjí prvního z hráčů. No a Levy tady teďka v tuhle chvíli by měl bez problémů získat tenhle ten kill a stejně tak také Blogis přidává proti Valenciovi. Každopádně zajde společně s Destiho granátem, tak zabil právě Blogise. Neo to ale společně s Lukem a Levym vrací zpátky a Levy dokonce pokračuje i dalším killem. 3 versus 2 pro Ešubu, dobré hečko, které tam připadá na ten default, Eli s Lukem to tu vyčistili na výbornou a trojice přežívá, pro ně to samozřejmě bude problém, ale Stings tam má jenom Deagla, on dokáže zakouzlet i s tím, ale ty granáty, to je katastrofa. Tak se na Bčku teďka v tuhle chvíli dostali k plantu bomby, no ale Luko to tady znovu krásně čistí. Společně s ním, tak tady teďka v tuhle chvíli vyskakují proti svým protihráčům, ale nakonec to oba dva zvládají, případně zabili své protihráče a to se také krásně daří. No a Sting společně s Ripplem budou taktéž pouze popraveni, stejně jako to vidí hráč. A co? Tady tenhle ten Molotov zatím Lukovi úplně moc nepomohl, ale přesto všechno je to Luko, který tohleto zvládá. No a teď už tedy právě pouze na zmiňovaném Lukovi a podívejte se na Rubika, on tohleto bude držet a tohleto bude 13. bod. Nebude. Podívejte se na to, ten timer pro boha. Fizarez je v situaci 1 versus 1, ve které by mohl získat strašně, ale strašně důležitý kill. Zatím se nedostal k primární zbraně a k primární zbraně se ani nedostane, protože Eli zabíjí tohoto hráče. Tady přichází další kill ze strany Nesuby. Blogis hraje v tuto chvíli s obrovským klidem, on mu vychází prakticky cokoliv, na co sáhne, nebo kam pošle kluku. A tady ty pixely. I tohle nemůže být kill. Ono to bylo pravděpodobně a na to železnou konstrukci. Je to kulka se snip. Sniperky. Eli se mi Zjorede věděl, že není žádná naděje přežít. Bude muset jít přes Luka, chápu, že teď už nám to neukáže. Právě podle mě kvůli tomu, že tam nikdo neočekával, že by v tom secretu někdo byl. A v tom secretu někdo byl, protože to Esuba nádherně přečetla a teď tady kombinace Levyho a Nia. A vidíme tam už nějaký support. Zastane Esuby, Blogy zabijí Maxe, Levy mezi tím uzemnil i Lástíka. A přidává se skvěle na Veamovi a na Zioredovi. Mně se líbí, že Dark Tigers tak rozleskává a Esuba dělá mexickou vlnu. Blogy fantasticky na Lástíka, tady je zbojení, let's go! Esuba chybu neudělá. A když Esuba chybu neudělá, znamená to jenom jedno, postup do semifinálových bojů. Alive si bere poslední kill na Veama. Je to Luko, který je na site, ten se snaží hitovat na všechny strany. Neofrax si píše triple kill. Blogis vrací na BCK, ale nakonec Neofrax stále přežívá na jednom, je to Blogis. Alive bude sloužit jako bait a potom co umře, tak bude doufat, že už si nikdo Dark neskontroluje, ale samozřejmě tohle pomáhá! A tohle pomáhá rapidně a třetí! Alive tam posílá triple kill jak blázen. Hity nakonec BCK získává kill, Levy musí zachraňovat a nakonec zachrání 7. bod. Je tady připravený Neo, krásná hlava na BCK, BCK u země, krásná hlava na Šoka, na Zetka nestačí. Ajajajaj. Zkusil tam trošku Nia pozlobit, nakonec je to opravdu Neo a Levy. Ten Mokas, čas už Mokas, je. Wow. Tak teda jsem se naozajbal. No, tak jestli něco musíme Esubě přiznat, tak je, že Esuba má koule. Fraga, on moc dobře věděl, kde tam Blogis bude zaskoupovaný a Levy tady začíná pálit. Tohle je triple kill a může si přijít pro quad kill, nakonec tam přišel Alive. Podívej se, jak to Alive nabejkil, tady nikdo nebude čekat Luka, Luko přichází se spraydownem, to jsou dva hráči mrtví a bomba dropnutá k jeho nohou. Kenny musí jít pro ten souboj a Luko famózně. Bude mít timing, či nebude mít timing? Nebude mít timing. Tak to napsal Hamlet. Je to Alive, který získává kill. Napsal Shakespeare. Těsně vedla. Bude ještě zahrána ta... Tím způsobem... Po rampě by nám tam někdo měl zběhnout, ale je to catwalk, který teď dominuje. Esuba tam vybíhá ve třech a pomocí catwalku tady nachází rovnou double kill. Neo Levy čistí. Echo Gaming už jsou zase v horším stavu, protože už ztratili dva hráče. Podívejte se na to! Teď pokud tady tohle Levy nezachrání a právě Levy to tady zachraňuje a není to pro něj vůbec složité. Další tři fragy, stejně jako kolem minulém. Oni to teď hrají skvěle, oni to tady mají navzájem pokryté a nakonec tady dokonce Blogis uviděl jednoho z protihráčů, připisuje si
si ten druhý frag, tady samozřejmě Cloud Gaming ještě o něco pokusí, ale znovu z toho samého místa, tady Blogis odchytl dalšího zráčů a nakonec si to tady krásně s Elivem rozdělili. Nebezpečný je teďko Zedovo AKčko. No, a nebo nebude. Nio krásně poskorejuje. Například na další možnosti, jak získat ty fragy, a to se mu daří. Po celou kovi bude dařit v druhé polovině, tak to bude samozřejmě fajn. Teď každopádně právě Luko získává první dva fragy. Teďka dokonce i druhý frag a Luko na této krátké pozici získává rovnou dva. Pále Luko si tady proti němu bude chtít postavit a bude tady chtít získat tu poslední hlavu a to se mu podaří a CZC Suba si bere 11. bod. Podívejte se na to, fanoušci Suby. Minimálně smoke a hlavně najít jeden kill a to se mu ani nepodaří. Nio zakončuje a CZC Suba bere bronzové medaile v rámci Vodafone mistrovství České republiky v počítačových hrách. Counter-Strike Global Offensive.